Čau, já jsem se neček 11, GameKeeper.cz, já vás vítám u dalšího random logu a dnes máme velmi slunečnou, úplně jasná obloha, takže úplně super a je fakt i dost teplo, už by to bylo i na triko, teď jsem ale nechce už sundat mikina. Navíc je to dost nepohodlný potom jí níst v ruce při randomu, protože bych musel mít obě ruce obsazený, což je takový nepohodlný. No, to je jedno. Každopádně, já jsem si řekl, že natočím random vlog zase zvenku, protože máme opravdu pěkně teďkon a je to tak jako fajn, konečně zase, teď už fakt jako začíná taková doba, kdy není zase až takový vedro šílený, ale prostě je to tak nějak akorát. I když teď už je možná trošičku i víc teplo, než bych uznal za vhodný, že by klidně mohlo být trošičku víc chladno, ale možná je to tím, že mám tu mikinu, no. Možná, že kdybych měl triko jenom, tak by to bylo tak nějak akorát. Ještě nejlepší, když do toho třeba občas zafouká lehce vítr nebo tak a pak je to úplně tak přesně akorát, že to člověka ještě trošku ochladí občas. To je tak úplně ideální počasí. Každopádně tenhle random vlog neplánuju dělat moc dlouhý, když jak to známe, tak to možná dopadne jinak, ale tenhle random vlog bych opravdu nechtěl dělat moc dlouhý, protože mám na dnešek docela plány. Chtěl bych natočit zase konečně nějaký syncast a mám tam pár věcí, co říct, nějaký novinky, které se tam dozvíte. Pak ještě jednu věcičku řešit, která taky souvisí s tím syncastem a to se všechno dozvíte právě v tom syncastu. To vám nebudu říkat tady v randomu vám akorát řeknu teďkon to, že pravděpodobně už snad bude, pokud se teda nic nepodělá, jakože snad ne, tak by už jste mohli mít GTA 5 opravdu tenhle týden. Už s Mikeytem plánujeme, kdy to bude. A pokud snad to bude dobrý všechno, jakože pokud mu bude ve všech ohledech dobře a tak, tak potom by jsme to snad mohli natočit zítra, ale není to úplně tak jistý ještě, ale doufejme, že už to zítra půjde, ale tak snad už to bude v pohodě. Doufejme, že jo. Protože už opravdu bychom chtěli z GTA 5 vydat co nejdřív video a už se na to, vy se na to i hodně těšíte podle komentářů, který píšete, dost si píšete o díly z této hry, což se nedivím, protože fakt je to libová hra a nemusíte se bát, protože se tomu určitě budeme hodně věnovat a teďkon tenhle týden, pokud teda to vyjde dobře, tak byste mohli mít už co nejdřív, snad i v první polovině tohoto týdne, pokud bychom to natáčeli zítra, tak bychom to teoreticky mohli mít ve středu. Tak to, jako se na to určitě můžete těšit, to bude takový úvodní velký díl z GTA 5 náš společný. Pokud jste to ještě nepostřehli, jakože jsem to říkal už asi ve dvou randomech, ale ještě jednou to připomínám. A potom hned začne každýho z nás série jak příběhů, tak i asi online, to se uvidí, abych chtěl i z toho GTA online zároveň streamovat, protože to jako bude na streamy hodně dobrý. Možná, že z toho online budu hlavně streamovat, ale to se všechno uvidí. Každopádně ty streamy z toho by mohly být fajn, navíc vy uvidíte přímo, kde jsem. Budete se moc připojit, mimochodem teď jsem hrál docela dost GTA online, takže pokud jste náhodou taky hráli, nebo jste byli online, nebo tak, tak jste se mnou mohli klidně zahrát. Pokud ještě nejste, tak se určitě přidejte do naší crew, kterou zase budete mít v popisku videa, protože tím já vás můžu pozvat potom, když jste zrovna online a jste v té crew, tak když hostuju nějakou jakoby práci, co tam je nějaký závod třeba, nebo já nevím, deathmatch nebo cokoliv, tak vás tam můžu pozvat. A většinou, když takhle hostuju něco, tak tam dám pozvat úplně všechny, co mám v přátelích a co mám, jakože, nebo co jsou v naší crew. S tím, že bohužel, když to nehostuju já, tak nemůžu pozvat lidi z crew, ale to můžu pozvat jenom lidi z přátel, každopádně, tak se mi klidně můžete zároveň přidat do přátelství tam, nebo jakože do friendlistu a to ne, tam se dostanete, buď vám to dám do popisku videa, já vám to dám klidně do popisku videa, takže to najdete oboje, jak můj profil na Rockstar Games Social Clubu, tak i tu naší crew. A musím říct, že to je taková fakt dobrá vychytávka celkově v tom online, jakože i je to takový dost sociální a tak a dá se tam dost, jako dost tam záleží třeba i na spolupráci, hlavně u třeba heistů a tak, protože jako tam bez nějaký větší domluvy nebo tak, je to dost těžký. No, každopádně určitě, až by byl nějaký stream třeba, tak by bylo fajn dát tam fakt nějaký velký třeba závod, jsou tam klidně závody i pro 30 lidí některý, takže pak tam dát takhle nějakou práci nebo závod pro 30 lidí a budeme si tam s 30 lidí zahrát najednou, což bude docela epický. Protože jako závody ve 30 lidech, to je trošku něco jiného. Musí to být teda speciální závod, který je na to uspůsobený, některé závody podporují třeba na 8 lidí. Dost jich je takhle, ale co jsem viděl, nějaký závod s letadlem nebo s letadlama, tak ten podporuje asi 30 lidí, nebo snad i
Jakože skáčete s padákem, to se taky podporuje 30 lidí, to závisí, jaký jsou to zrovna závody. Asi když je to nějaký závod třeba, kde není tolik prostoru, tak potom to podporuje maximálně těch 8 lidí, protože ono by se tam docela těch 30 lidí potom pomlátilo. Já jsem strašně přesvícený, teď mi to dochází. To už je lepší, to už je lepší. OK, každopádně, možná se mi výjimečně povede tenhle random look udělat. Kratší, dneska jsem měl teda školu a docela v pohodě. Si jsme psali z matiky je tak, ale to jsem docela, včera jsem se teda to docela učil, ale tak bych si tak jako říkal, že to asi by mohlo být dobrý. Snad jo, mělo by to být snad v pohodě, docela jsem tomu čas včera věnoval. A dokonce na úkor GTA 5, což jako bych nečekal. Ale říkal jsem si prostě, OK, musím to prostě nějak, i když mám teď hodně slušný známky z matiky, tak prostě, nebo celkově z předmětu mám hodně slušný známky oproti pololetí, co bylo. Tak ale chci si to minimálně udržet, ideálně ještě zlepšit, takže to nechci jakoby usnout na bavitvínech, i když ne, že by to bylo až tolik oslavování, ale prostě myslím si, že jsem se se známkama hodně zlepšil. Každopádně i tak jsem včera hrál docela pár hodin asi GTA 5, teď tomu jako GTA Online, multiplayer GTA 5, teď docela to dost hraju, protože mě to fakt baví a už tam mám vlastně i nějakou tu vilu, teda ne vilu, kecám vilu. Tam si nemůžete kupovat, ale byt tam mám. A tak to vám všechno ukážu potom let's play, co tam všechno mám. A tak nebo pokud jste se mnou hráli, tak už to pravděpodobně víte, co tam mám. Každopádně vám to ukážu, určitě udělám jak nějaký let's play z online, tak i nějaký streamy a tak dále. Takže na to se všechno můžete určitě těšit. A samozřejmě, znovu připomínám, nebude jenom GTA 5, i když jí bude teď hodně, tak budou pořád další hry. Bude třeba i Eurotrack, bude i Jan Spinter, The Crew, to jsou všechno hry, které jsem natáčel s volantem, takže na to ještě se můžete těšit na pár dílů, protože tomu jsem se teď dost věnoval, jak jsem měl počelený ten volant. A takže na to se můžete těšit, že bude určitě ještě dost dílů z tohohle, z toho. No a potom ještě nějaký hry, určitě zase natočím, nebo vlastně už mám natočený jeden díl Sims 3, kecám Sims 4, jasně Sims 3 do takhle. Takže hru, kterou jsem už dlouho, docela předávnou dobou ukončil, tak bych znova natočil. Ne, jsem stýrku samozřejmě, jsem stýrku, nevím, protože jsem řekl Sims 3. Jo, asi ze zvyku, jak to, že jsem jak dlouho natáčel Sims 3, i když to už je taky docela nějaký ten pátek. No nevím, každopádně prostě Sims 4 a potom 100% budou ještě další videa z různých dalších sérií. A to všechno uvidíte. OK, každopádně. Já se s váma už teda rozloučím pro tenhle ten random log. Děkuji vám za sledování tohoto videa. Pokud se vám tadyhle ten random log líbilo, nechte video lajkem. Pokud chcete být informovaný o další videích z kanálu Gaming.cz, jak třeba o Simcastu, který dneska plánuju natočit, tak i třeba o dalších videích. Tak dejte odběr nebo subscribe, čekujte taky naší Facebook stránku, kde pokud už to nepřesáhlo, tak už je tam asi 5000 lidí, což je úplně super. A je dobrý tam být, protože tam se dozvíte hned z první ruky o všech nových videích, o všech různých důležitých informacích. I třeba když nemůžeme o tom natočit video, tak to tam píšem a tak. A stejně tak máte dole v popisku videa i naší oficiální webovou stránku, tam najdete různé informace o nás, o tom, čím natáčíme a tak dále. Já se na vás budu těšit u dalších videí a čau.